Tak teď! Žije! Chlapi, žije! Mě posrdal. Žije! Oj, ty vole. Nevěřím. Rasto. Pojď se podívat. Číslo 5 žije. Já jsem říkal, že se to oblíklo. Já bych to viděl celý s tou krabicí. To tady nevěděl. To mi jenom řekni, Tak to je zajímavé. Jako respekt. Můžeš to ochutnat, Rasto. co to bylo? To byl nějaký koláček, ne? Ukažte to ještě polovy, ty vole. Pánové, či je to krabička, ale. To vypadá na šilce. Ne, moje ne. Jo, šilce. To šilcová.